sportovní hala získala ocenění na stavbě roku. Práce na obchvatu i nadjezdu pokračují podle termínů. A zrakově postižení se utkali v kuželkářském turnaji. Dobrý den, máme pro vás připraveno aktuální zpravodajství televize Otrokovice. Tyto zprávy budou zaměřeny ve větší míře na oblast stavebnictví a investic. Jednou z významných akcí ve Zlínském kraji je vyhlášení odborné ankety Stavba roku. Letos se slavnostní ceremoniál konal v Uherském Brodě a město Otrokovice i sousední Tlumačov si každý odnesli jednu z udílených cen. Co na to říct, já si myslím, že to je významné ocenění pro město Otrokovice, je to zásluha týmu lidí, kteří se tomu věnovali a já si myslím, že to je velmi zásluha pana bývalého starosty, pana Budka. Já si myslím, že pro město to má značné využití, je to nová multifunkční hala, jak pro sportovce, atlety, kteří o to velmi stáli, volejbalisty, basketbalisty, prostě prima. Je vidět, že tady tato stavba funguje, je vidět, že stavba byla provedena kvalitně a vždy, když na této stavbě jsem rád, když vidím, jak ten provoz té haly funguje, nejsou tam velké vady a ty děti a ostatní sportovci, kteří využívají tady tuhle halu, si prostě ten provoz užívají a plní ten účel tak, jak měla a před rekonstrukcí se bohužel nedařilo. Budu rád, když pro naše město, naše společnost bude moct realizovat dále a těším se na další spolupráci, protože tato spolupráce byla velmi kvalitní, byla na odborné bázi a jsem rád, že jsme takto spolupracovat mohli. Byla to jedna, myslím, ze dvou hal, tedy sportovních staveb, co tady byly přihlášené v této soutěži letošní. No, zaujala nás tím, co vlastně po rekonstrukci a té dostavbě se z ní získalo. Jo, je tam vlastně možnost hlediště až pro 420 diváků. Získalo to nejenom nové zázemí, ale prakticky nové sportovní aktivity. Takže je to udělané velmi vkusně, elegantně. Dělal to pan Archik Záhořák, jak jsme se dozvěděli. Takže je to, bych řekla, pomalu jak novostavba. Jako stavba dělaná z hlediska dnešních parametrů, dnešních měřítek. Velmi povedená stavba sportovní. Tak pro nás samozřejmě je to obrovské vyznamenání a čest. Jsem hrozně rád, že 15 měsíců opravdu poctivé vodohospodářské práce se promítlo i tady do té třešinky na dortu, to znamená do toho ocenění, protože skutečně to stálo za to. V čem je úpravna vody tak dobrá? Tak ta úpravna je specifická tím řešením, které jsme vymysleli, a to je kombinace ozonizace a filtrace přes aktivní uhlí, což je takové zatím ojedinělé řešení, ale suprové. Akreditovaná laboratoř označila například u látek pesticidních nezměřitelné hodnoty. A u stavbařů ještě chvíli zůstaneme. Podíváme se na pokračující práce na jihovýchodním obchvatu Otrokovic. Podle vyjádření dodavatele stavby jsou zatím termíny plněny. Dělníci a inženýři jedou podle plánu. V současnou chvíli máme hotové veškeré skrývky ornice, veškerý přebytečný materiál je povážen nebo byl povezen na okolní pozemky, takže tyto práce máme ukončeny. Probíhají práce na přeložkách inženýrských sítí. Založili jsme první most 205 u Napajdel. Zahájili jsme práce na násypu zemního tělesa. Máme v tuto chvíli zhruba 30 000 kubíků. Takže si myslím, že práce jsou v plném proudu. Myslím si, že držíme zcela harmonogram, tak jak byl na začátku nastaven, a nehrozí žádný problém, co se týče termínu dokončení. A z obchvatu teď budeme chvátat zase na opačnou stranu Otrokovic, a to na nadjezd. I zde se vše vyvíjí podle plánu, takže termín otevření opraveného mostu se zatím nemusí měnit. Na nadjezdu stále termíny držíme, což je pozitivní zpráva. Z pohledu provádění prací se to přelomilo, že všechno, co mělo být odbouráno, je odbouráno a nyní se řemeslníci věnují opravě a rekonstrukci těch nosných konstrukcí. Jsou to veškeré práce na spodní stavbě, na nosných vodorovných konstrukcích. Všechny části mostu budou nějakým způsobem dotčeny. A jen kousek od nadjezdu směrem na Tlumačov je v plném proudu další významná stavba. Jedná se o takzvaný suchý poldr, který má v případě přívalových dešťů ochránit kolonku na Baťově. Jedná se tak o další významnou protipovodňovou ochranu města Otrokovice.
Investorem stavby je Státní pozemkový úřad, který po ukončení prací předá vybudovanou nádrž městu. Město Otrokovice se aktivně podílalo na přípravách plánu. Důvodem výstavby suchého poldru je protipovodňové opatření ke snížení povodňových průtoků z koryta toku Hrabůvka. Doposud při zvýšené hladině potoku museli technické služby Otrokovice odčerpávat vodu přes hráz do Dřevnice. Po zbudování poldru se při přívalových deštích vlije voda do nádrže a brání se zaplavování místní části Kolonka. A na závěr mám pro vás jednu ryze sportovní zprávu. V kuželně městské sportovní haly se odehrálo finále mistrovství České republiky v kuželkách a v moderním zařízení se rozdávaly poháry členům Českého svazu zrakově postižených sportovců. Ti si na závodních dráhách počínali stejně bravurně jako jejich zdraví kolegové. Je to 40. výročí zrakově postižených kuželkářů, které jsme hrajeme tady v Otrokovicích na místní kuželně. Hrajou na každé dráze 30 hodů, to znamená 4 dráhy, to znamená 120 hodů, jo, každý si odehraje svoje. No B-ničky hrajou s klapkama a mám na každé dráze 3 zkušební hody, 1, 2, 3, 4, jo. Protočí se na těch dráhách, musí odehrát na každé dráze těch 30 hodů. No pak je B2 má 10 hodů zkušebních, jenom na jedné dráze, pak už pokračuje dál. No B3 má to stejné, na každé dráze 10 hodů, zkušebních hodů. Jako, no. Já se vrátím ještě k B1. B1 musí mít klapky a podavače. To znamená, podavač jde, vezme kouli, podá hráčovi a on prostě může položit na dráhu kouli, naraží kouli na dráhu a může si to vzít do ruky a hodí. To znamená, někteří to vezme ty B1, to hrajou bouručně a ten podavač řekne, letí ti to doprava, doleva, na sedláka, na dámu nebo hodí devítku. Jo? B2 mou taky podavače, podavač podá sportovcovi kouli, no a ten jakože už se musí sám zorientovat na té odhozové desce, no a zase hodí, jo. No B3 si podává sám, no, buď to hraje s rozběhem, nebo to hraje z místa, obouručně, to záleží na něm, jo. To je pro dnešní den vše, děkuji za pozornost a těším se zase příště, na viděnou.